úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s pětkou těch úplně nejdivnějších zvířecích závodů. Jako třeba takové koňské dostihy trochu jinak. V Japonsku se totiž pořádají závody, které mají otestovat nejen rychlost koní, ale i jejich sílu. Koně tu proto zapřáhnou za sáně, a to na dráze, která je plná nájezdů a sjezdů. Sáně, na kterých stojí žokejové, váží až tunu. Sníh tu přitom nečekejte. Chudáci koně musí dřít se sáněmi, které jedou po klasickém povrchu. Závody téměř vymizely, ale popularita sázení na tuto disciplínu je vrátila zpět. Opět spíš o rychlost jde ale při závodech pštrosů, kterým na hřbetu sedí žokejové jako přikovaní. Dříve se praktikovala trochu elegantnější varianta, když pštrosy táhli kočár sjezdci. Klasikou je ale dneska sezení právě přímo na pštrosovi, s tím, že žokejové se drží za jeho peří. Není se čemu divit, že do cíle na tomhle fofr ptákovi dojede jen málo který závodník. Závod želby se zajícem je klasikou, kterou najdete v ezopových bajkách. Želva v nich vyhraje, když si sebevědomý zajíc na chvíli zdřímne. V Číně se rozhodli, že takový závod vyzkouší taky. A hádejte co? Želva zase vyhrála. Zajíc se zasek asi u prvního stébla trávy, zatímco tank s krunýřem dojel až do cíle. Teď ale připomínáme jeden z cílů tohohle kanálu do dvou minut. A to je 400 000 odběratelů, ke kterým se nezadržitelně blížíme. Jestli mezi ně ještě nepatříte, tak pojďte do toho. Zabere to jenom 2 vteřiny, stačí dát odběr se zvonkem a pak máte každou novou topovku do 2 minut zaručenou pravidelně obden. Díky za to. Teď už závody, které mají kořeny v Austrálii, kde se provozovaly už ve 20. letech minulého století. Jde o závody chrtů, ovšem pozor, vytuněné žokeji, kterými jsou opice. I v tomhle případě někteří považují takové závody za naprostou krutost, i když některé chrty a zjevně i opice to může bavit. Víme, na co myslíte. Tady chybí snad už jenom závody šneků, ale i ty existují. Prostě se šnekům nalepí na ulitu startovní číslo a aby se couralové neomezovali směrově, jejich cílem je přeplazení kruhu nakresleného okolo středu, ze kterého startují. Takový závod prostě musí být vzrušo. Jen si na jeho sledování možná musíte vzít dovolenou. Tak jaké závody vám přijdou nejzajímavější? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!